Nazdar psychopati. Aktuálně máme středu, návštěvní den Pedrose. Vzal jsem mu to, co si objednal. Jogurty, mléka, džusy, sušenky, čokolády, kraťasy, které bude mít ve stylu hajzelhrocha. A k tomu moje čuliko, které pro mě má určitou symboliku, to uvidíte jakou. Můžu prozradit, že je z mistrovství České republiky atletické fitness. A hlavně ten nápisos na zádech je úplně special, který je právě pro Pedrose ten nejdůležitější. Doufejme, že najdeme nějaké místo. Jinak tam mám ještě balikos, který přišel od Perči, neboli Nikči z Ostravy, ten vezmu. Psala mi, že tam má něco Monča, Pepos a tady je místečko. Jinak mě psala Monča, jestli bych nemohl koupit Peposovi pivo, že mě ho zaplatí, a já jako jedno jsem vzal, co jsem měl doma. A prosím tě, nebylo by lepší, abych nemusel teď někde chodit do nějakých obchůdků, že by třeba šla sty, nebo jestli tam ještě ítík. To jsem trošku nepochopil. Abych teď šel do nějakého krámu, včera jsem si nakoupil právě pro Pedrose, to tady všechno uvidíte, abych nemusel dnes již někam chodit. Jo, jinak mám ještě dopisák od Likvouše, ten teda přečtu. Půlka dopisáka je pro mě a půlka je pro Pepose a Monču. Jinak mu napsala jenom Verča z Ostravy a nikdo z celého fans, ač píšete, jak ho milujete, ani čárku. Hele, já teda vezmu balikos. Balikos, balikosoidní. Zis. Máme tam stopping. Jinak jsem ve stylu Australia. Jo, tak je pust. Což má i působit právě na Pedra. Halo. Řekl bych atmosférou, tou pozitivní, kterou jsem měl v Austrálii. Peoplesové, neuvěřitelně friendly, ale neuvěřitelně opravdu. Všichni se zdraví, smějou se na sebe. Proto já udělám keep smiling i na Pedrose. Košile, i toto, co mám na krku. Riflose, samozřejmě i klobouk, všechno v kompletosu. To bylo stejný jak... Kolik vás tady je? A zde ještě kolik už. Všechno se mám samozřejmě vyfáráno. Mám to z Sydney. Ovocná pláž. Jak se jmenuje ovocná pláž? Fruit? Ne. Toto je taky ze Sydney. Lifa taky ze Sydney. Jo. Já jsem zase jiné patro. Čuky čuk! Hello everybody! Hello everybody! Hello, hello, hello! Co jsi si zavolal za rychle? Toto mám, už je teda chvilku slumit, ale mám balík, abychom si to přečetli. Jo? Že tam tady balík, abychom si ho přečetli. Ježiši! Balík přišel. Toto oblečení v tomto kompletosu můžete typovat tím, počkej, já to dělám. Tak. Ať jsme dneska friendly. Tak, toto oblečení, hele, už se to barík otvírá, sám. Mám všechno z Austrálie. Vyfáráno. Košile z Austrálie, toto z Austrálie, to jsem našel na dámském záchodě, že já jsem chodil na dámský. Jinak toto jsou normálně jako diesely, rifle. Všechno vyfáráno. Nicméně,
Máme tady balík, který musíme otevřít. Je to odverči. Odverči a ona mě psala, že tam prostě něco pro, samozřejmě pro Monču i pro tebe. Jo. Takže teď přečteme, mám dopisák od Likvouše. Jeden dopisák je pro vás, ať se tam všichni vidíte. Jeden je pro vás, jeden je pro mě dopis. Jo, to je jedna věc. A já jsem teda našel doma jedno pivo, já teď nepůjdu kámo nic. Ne, jo. Já ti dojdu. Abych nemusel zesmát. Tady máš? Místo, já jsem tam měl jedno doma. Abych chtěl jít do krámu, fronta, zpátky. Nějak mi to z toho, jo, teď něco to zase vyjelo. Takže já mě jsem praskne palici CFka, ale já jsem dneska friendly, tak. My si teda uděláme ten balíkos. Podívejte, co mi to tady zlobí. Tak, je to teda od... Vy mi pomáháte, ale... Jo, je to tady od verči, jo. Teď potřebujeme balíček, víš, aby jsme udělali balíček. Já nemám už to. Co? Tak kudla stačí, ne? Jo, počkej. To už to je, už to je. Tak, a přejdeme na balíček. Proč se tam nejsou teplá? Já jsem to nedíval. Posledek. Jo, tak tady máme dopisák. Ahojky Aleši, psychopaté, princezno, to jsi asi ty. Jelikož slečna Monča je tak hodná a milá, posílám jí za to, že se stará o Pepu pár dárečků. To už asi můžeš si v tom hrabati. To poznáš, to je pro tebe. V balíku jsou i dárečky pro tebe, ale sám musíš poznat, co máš ty a co ona. Aha, takže tam jsou i nějaké, já také tam si mám dámské prádlo, počkej, abychom to tady viděli. Ty ne, ty to si každý, jsi na základě dneska, ty budu dost dobrá. Tak počkej, poznat. Na konci dopisu si to přečti, ale zkus to uhádnout. Vem bednu na přehradu nebo někam a zkus na přehradu. To je pro tebe, ne? Jo, co je napsáno? Tak to můžeš rovnou přečíst, jsi to pro Pepu. Ne, tohle bude jo, je to asi pro tebe. Abych vzal někam na přehradu, co jsme byli právě na přehradě. Zdravím Monču, chci vidět živě někdy, jak to půjde, ale musíš přijet. Kam do Ostravy? Ne, ona přijede. Tak, už tady Monča, aha, brýle, vynikající. Ty jsou dobrý. Jo. Nebo to pro koho to je? To tu asi je. Počkej, já si je zkusím. Počkej, Pepo. Tak já nevím, či to je. Psal mi Likva, že jsem první, kdo mu napsal. Jediná Verča v Ostravě napsala Likvoušovi. Jediná. Tak já nemám neznámý. Já vím, ale že nikdo jiný mu nenapsal, když jsem to dělal, já nevím, to video má třeba 15 000 hlednutí, z 15 000 lidí mu nenapsal jenom jeden člověk. Tak tady máš odverči. Nepojde. No tak to tam můžeš poděkovat, jsi na řádce. Máš odverči. Děkuju. Tak, to ti teda slyší. Vem Mončuk moří například Polsko. Děkuju, Verťo. Vem Mončuk moří například Polsko, Itálie, tak to žádný případě, že nemůžeme doklady a teď jsou všude zátarasy, takže bohužel. Jo, za chvilku je zima. Zdraví vás Verča alias kanál Nika z Ostravy, ahoj, zdravím Peťu, Petr Válka, jo, ten asi taky napsal, vypoušili. Pre Aleše jídlo plus, nevím co, růžové, klobouček, klobouk. Jo, ha, to budeme si nějaký kloboučky. To jsou kloboučky. Toto je co? To je pro tebe, předpokládám asi ne. A to tady ještě tady prohrabeme. A já ti teda přečtu dopisák od Likvouše. Od Likvouše. Jo, takže kdyby mi chtěl napsat ještě jednou. Jaroslav Hromádka, Nové Sedlo, PO Box 64 43801 Žatec. Napsal mu vlastně asi i Petr dva lidi. Takže dva lidi mu napsali, tady máte adresu. Já jsem sice viděl to 15 000 lidí a napsali jenom dva lidi. Dva lidi si udělali práci a vnuce napsali jenom Likvouši, tady máš pohled, jak se daří. Tak počkej, ty můžeš teda ukazovat ti, já budu číst dopis. Ty jo, nevezmi si to hned. Ty. To by ti už následilo k těm rifosím. No to jo. Víš, to bys měl hned. My teda za Petrem, Petr si objednal jogurty, pak ještě uvažil jste mlíko, juicy, nějaký tečko, kreťasy, sušenky, to jsem všechno vzal. Vy jste měl nějaký jogurty na vyhození, tak klidně. A jak jste říkal, že jste to vyhazoval, tak lidi můžete to dát. Jestli tam něco máte. Čau Pepo a Mončo. To je pro vás. Já. Tak já nevím, jestli to chcete číst. Můžete to ti. Externě nebo interně. Můžeš to přečíst, jestli chceš ty itíku. Chceš ti to číst? Jo, mě to nevím. Tak počkejte, itík přečte jakoby pro mě. Ty se tím tom hrabej. A itík přečte dopis, který psal mě. Čau přechopate. My se jdeme hrabat. Dík za dopis. A informace, co je venku. Nové. Hlavně Verča z Ostravy. Tak to pak přečteme ještě, no. Tak jsem jí také napsal pár řádek. No. Měl by udělat tady čárku za že, ale...
Doufám, že se má Pepík lépe s Monšou, snad na něj dá pozor. Píšu mu také a dám to do nosím. To je pro mě. Obálky, tak mu to prosím předej. Počkej, bude číst, no, čti a budeme ho nechat číst. To by se nic zvláštního neděje, to je logický, že když je to zbasil, ale to by se tam asi mělo dít. Chceš ho? Ne, dál on to bude jenom dát teď. No, čti. Tady se nic zvláštního neděje. Dny pomalu a jistě utíká je, a to je hlavní. Od září... Moje tělo je skvělý. A to přečte, ticho, ticho. Od září nevíme, jestli zase budou povinné roušky. A! No? Nebo ne, zatím je nosíme jen při sčítáku, jinak je máme jen u sebe. Verča mě potěšila, že mě napsala aspoň si na mě vzpomněla. Jaká Verča? No to je Verča z Ostravy. Jo? Jediná má psala Verča z Ostravy a Petr Válek. Nikdo jiný. Jak si to přál? Děkuji. Že bezdělací jsou na sebe čím dál horší, tomu se ani nedivím. Já to taky znám. Na prvním místě je chlast, pak dlouho nic. A zase chlast, přes léto... Tak to řekl správně. Bezdělací na prvním místě je chlast, dlouho nic a zase chlast. To mi zaujalo vlastně to dopisáku to nejvíc. Ale v zimě to má dělat. To já vezmu houtat jenom a to všechno už se nechce. Tak si pomáháš chlastem. Závorka, vlastně ono to je celoročně. Závorka. To vezmu ale houtat, což je nevaše, no? To tady ne? Tak. Co nám děláš? Myslíš, že já až budu venku... No, tady počkej, to je důležitý. Samo sebou chlast. První, co bude, rekvouš. Kdyby jsme to také potulovali, tak prostě chlast, chlast, chlast. A první, co bude, až vyleze, tak prostě chlast. Víš, kolik jsem měl příležitostí normálně žít? Ano. A vždy jsem skončil zase venku. Je to tak. Mě už opravdu asi nikdo nepředělá. Ani kriminál. Tak. No, teď ne. Člověk žije jenom jednou, ale já si říkám, že co mě čeká a nemine, stejně nepředělám a venku závorka zase. Mezi jakoby svejma. Závorka ukončila. No. To nemusíš ty závorky číst. Já tady jsem na hodinu, vole. Jako si můžeme ještě i tíku. Už to bude? Počkej, já to dojedu. Kde jsme? Závorka uzavřená. Pozdravuji, jo. Jsem si zvykl a těžko se dostává zpátky. Pozdravuji Petra a ITho. Ať moc neblbnou, jo, on ještě asi neví, že Petr je v nemocnici. A jsou v pohodě. Zdraví zatím nic se nechybí, pozdravuji všechny, kdo tě sleduje, všem fanouškům i nefanouškům vzkazuji, ať koukají na tebe a ne z okna. Zase se ti ozvu, zatím čus, nejpouš. PS, jdu ještě napsat Pepovi obálku, mluvil, vlastně tak to bylo ten dopisák pro Pepu. Tak tohle jsme četli, takže víceméně závěr jsou takový, že Likvouš, až přijde první, co tak se chce ožrat a chce pokračovat v pastu. Logika. Což, a teď můžeš Mončo tam třeba něco vypíchnout z dopisu, co ti tam třeba by... nebo můžeš třeba přečíst celý, jak chceš. Já si myslím, že já jsem se na to díval, není tam nic špatného, spíš byla naopak. No to prostě, ale... Tak počkej, já už jsem rozeštlovali, Já už jsem začínám být trošku v tempu. Já už jsem se rychle jsem se chtěl vykoupat, Tak počkej, kde mám ty svoje blíhose? Tady jsou Monči asi. Na, kde budou sedět? Toto jsou tvoje? Co? Tohle jsou Pepy? Jo, aha. A ty jsou tady zlatý. Ty jsou dámský. Ty jsou pěkný. To jsou ty. Co? Jo. Jo, dobrý, ty jsme. Jo. Kelotky. Dobrá moucha. Jo, a ne, ty jsou dobrý. Jsou ty. Tak rychle. Slyšel jsem... Čau Pepo. A Mončo. Slyšel jsem, že se o tebe stará teď Monča. Chodíš si pěkně na pivo, stará se o tebe. Hezká ženská, co víc si můžeš přát. Myslím na vás, jak se máte a jestli jste v pořádku. Nepřehání to s pitím a pro jistotu si dej místo mezi korálky. Pro jistotu. Ať zase nemusíš volat hasiče. No. To by mě drou papku. Kdyby byl venku, tak se za dva vajnosy zachrání. Jo, že zachrání za dva vajnosy. No. Monče, děkuji za dopis a tady
ten máte oba dohromady. Mončo, doufám, že jsi nezačala moc pít. No vůbec. Příště to takhle, že tě oslyší, že jsi na základ. No, nevím, asi možná tam z něj doslova nebyl. Tak jsem na to zvědavý, až budu venku, jestli jsi šla do sebe, ale se mnou se napiješ ty šťávy a on vína. A Pepa pivo. Já můžu pít, vy budete ochutnávat. Těším se, až budu venku a poslední, a už půjdeme od toho. Sejdeme se, až bude všechno OK, hlavně Mončo všechno. Jo, nechoď k Liborosovi, no. Víš, že to vždy špatně dopadne. Jo, u Pepy se budeš mít dobře, Pepo, ty se starej, zase o Monču, ať se nic nestane a budete mít se dobře. Hlavně ber léky. Bereš ber léky? Jo, a poslouchej. To víš, tady je nuda, tak si promítám v hlavě to, co jsme všechno prožili, nebo špatného, chybí mi to. Těším se, až zase budu mezi vámi. Je spousta lidí, které bych chtěl pozdravit, psát všem nemůžu, tak tě pozdravuj, tak je pozdravuj za mě. Mějte se moc hezky a ještě jednou vám děkuji za dopis. Mončo, posílám pusu. Zase napíšu. No to ne. Likouš. To ne. Tak. Hele, ten video se má 7 milionů hodin, já dám stopping a za chvilku dál las. A můžeme zhodnotit outfit E.T.ho. Já můžu říct, že kdybys ke mně přišel a chtěl po mně Sobringos, tak vlastně naopak já bych po tobě chtěl. Že vypadáš úplně jako nějaký, já nevím, rocker nebo... Prostě ten styl, co se nosí, podle mě. Musíš trošku jít do hereckého kostýmu. Ano, děkuji, pane. Já si to dám, já to mám teda na protein. Opravdu. Ne, ale fakt normálně vypadáš, to samý Mončo, tak to vůbec, tak to, ty vole. Ta bundička ti sedí. My jsme se k sebe tady v tomhle případě hodili. Teď jo? Mončo, to ti sedí jak... Jak se říká, prdel na hrnec? Ne, hrnec na prdel? Ne. Poklice na prdel? Taky ne. Jak? Já nevím, jak bych to řekl. Co? Jdeme teda k vozítku, užovčičce. Co? Včera obrovsky pršelo a já jsem byl stejně běhatí v lese. Jo, já jsem tam, něco tam ještě bylo, nějaký ty šmínky a nějaký korálky nebo něco. Korálky. No takovou ty začíška jsem otvíral, co tam bylo? Malovátka. Tak. Já musím ty boty sundat, ty vojenské ponožky, v tom mě to tlačí. Jo. Když jsem měl tam ty, tak jo, ale... Tak podíváme se, jestli tady máme nějaký vajnost pro jítíka, kufru. Mrkneme se uno do tre. Co tady máme a nemáme. A jsem zvědavý, jestli Pedro se přede mnou postaví, no před náma. Ty jo. Třeba taky ne, kdo ví. Včera jo, a já jsem vzal motivační tričko, který mám z mistrovství republiky atletický fitness. Vzal jsem speciální motivační tričko a v tom je energie pozitivní. Potřebuješ ho teď nutně? Nepotřebuješ ho. Jak chceš? Jestli si chceš pro něj jít, ale... Co? Ne. Počkej, podíváme, jestli tady mám něco v tom. Maximálně, kdo by ti mohl provat, taky Aleš. Pepa ještě třeba. Co? Pepos. Ale to nebude dlouho, to bude uno dvoce. Ježišmarja, Itíku! Ty máš štěstí z Marzu, je tam poslední a je tam červené. Červeným bych tě nepohostil. To si vždycky vzpomínám na toho, na Likouše. Červené si strč takzvaně výškám. Počkej. No. Ano, tak, to by mě řekl Likouš. Dobroš, my jedeme, budeme pozdravovat ti, jo? Okay. Budeme pozdravovat ti. Čus bus, autobus. To říká Pedro, čus bus, autobus. Je bingos? A tak. Jo, budem. Ale se kurva konečně uzdraví. Ale vypadá to nadějně, jestli jsi už postavil. No ale záleží na tom, jestli na nohy, anebo jestli jsem mu postavil. Ježišmarjo, to jsem se neptal. Čus! Čus i tíkos. Tak. To znamená. Jedeme, máme čtvrt na dvě. To znamená, že máme čtvrt na dvě. A to znamená, že já bych si šel ještě v rychlosti uno do tre vykoupati. Zaplavati. To je pás asi. Vykoupati, zaplavati bych si šel. Ty bys si dala asi cígo, ne? Ty jsi to ještě zdala takový ten sáček pro ně, jak jsi tam měla? Jaký sáček? Pro Pedra? Jo? Do té tašky, jo? Tak tam, co tam máš? Čokoládky? Ukážeme? Ne, to všechny tlačíc. Jo, děti. Takže to já jsem koupil včera, to jsi viděla, co jsem všechno koupil.
Tak, a toto jsou, já nevím, jestli by je ty mysli tyčinky. Mm, to asi. On tam má dost toho. Nic, my teda jedeme se koupati, ukážu vám samozřejmě hrádek a jsem zvědavý, jaká bude voda. Co si o to myslíš, jaká bude voda? A pokud to chcete vědět, tak sledujte stále Dallas. Máš to krásné. Jo, to je ten zub? Ty jsi to dal na ten řetízek? Ty jo. Děkuji fanouškům, ale už nevím, kdo to bohužel byl. Ne, no. A je to prý originál. Hm? Jo. Dallas! Kdo je Mončo? Ona se skutálela. Co? Co to? Já myslím, že mi něco vypadlo. A ten má kaštan. Kaštan. Uděláme si zvířátka z kaštana. Z kaštanu. Myslím si, že tady dneska nikdo nebude. Ale můžete typovat ti, zda tam budou letní nose. Dallas. Hoď je to tady. Opravdu tam jsou. Vidíš je? Co? Jeden? A možná budou ještě vzadu. Jenom jeden? No nic, já si vezmu na sebe apartní plavečky a Dallas. Moment pravdy. Jaká je voda? Můžeme říct, že i v noci trošičku lito se ochladilo. I v noci jsou už chladné noci. V noci jsou chladné noci a rána jsou chladné rána. To znamená, že i water, ale my půjdeme samozřejmě. Every day. Teda jsem nebyl člověče, ani předevčírem. Dva dny jsem vynechal. To je jenom jeden. Fakt jenom jeden. Opuštěný. Ty moje háro. Ne, on se zavřel, Mončo. Ten je zavřený. To je likvidátor? Ten zavřený nebo otevřený? Jo, likvidátor. Zakrytý, odkrytý a ostatní dva se úplně zatáhli pod vodu. Musíme si přivonit. Tyjo. To by mě zajímalo, to samozřejmě se dozvíme, jak dlouho vydržejí takhle jako quest. Jestli ještě měsíc nebo dva. Každopádně počet peoplesů tady je téměř nula. Lístek? Že by ho někdo utrhl? Nic, já jdu plavati. Monči asi jde tančit. Tančit. Zatančí si. A za chvíli Pedros. Doufejme, že dnes bude také už trošku tančit. Dallas! Ano, můžu říct, že voda je výborná, ano, jelíny jako prase, bavíme se o Libarosečkovi, kdy já teda mě napadlo, že by si mohl již teď pomaličku schromažovat dřevo. Mm-hmm. No tak. Nic. Jinak se bavíme o spacákách, že něco vymýšlíme na sobotu a spacáky Libaroseček už všechny spálil, co jsem mu dal? Ten vojenský pravě, nevím, ale nemá ho tam. Vojenský, modrý dal. Takovej a pak ten Nordic nebo ještě jeden. Takže to nás jen napadlo. Teď jsem mu dával ten modrý, to spalil, ten jsem byl. Ten spalil. Tyvo, to byl profi spacák. Ten jo. To jsem si ještě nechal kupoval, jak jsme jeli do toho, do Rumunska. Ten jo, ale... Ten vojenský, tak to nevím, kam to... Deku takovou vojenskou jsem ještě dával speciální. Jo, tak to nevím. No. Nikdo to spalil. No všechno palil, nebo to posral, prosím. No jo. Hele, jdu si, teda dát proteinos, dám si proteinos. Jo, možná udělám ještě stream. Nicméně vy uvidíte za chvíli již Pedrose a doufejme, že nám ne zatančí, ale aspoň se postaví. Dallas. A je to tady! Mončo si byla takzvaně pro mobilosák. Dělám tady ještě stream. Pepa je kde? Doma, ale jde do města. Jo? To znamená, máme mobilosák, my tady ještě děláme los streamos. No a za chvíli dá las. Tři čtvrtě na tři a již mě prozvání kdo? Pedro. Pedro zřejmě, já jsem říkal kolem druhé.
Asi si myslíš, že nepřijdeme, viď? Toto bychom mu nemohli udělat ti. Takže mu řekneme, ať se připraví. A za 3 minutky. Čus, bus, autobus! Čus, bus! Dneska asi nedorazíte, co? Za 3 minuty jsme u tebe! Cože? Za 3 minuty! Aha. Teď Monča kouří venku a jdeme k tobě! Dobro. Neboj se, za chvíli jsme tam, jo? Čus, čus, čus! Čus, čus, čus! Takže jste viděli, že má to radost, viď? Čeká na nás, na vás. A je to tady. Čo jsem vzal trochu? Malutku. Jak ti je? Už jsem opravdu postavil. Vstávám, dneska jsem měl rehabilitace. Postavil jsem už na nohy. Já musím smeknout, ale mám hrozný vlasy. Takže kámo, co? Víš, jak je to šikovný data? Vítězství máme. Vítězství ještě ne. Ale krok k vítězství. Určitě. Ty jo. Ty jsi mi to včera volal, tak mi mají šel mraz po zádech. Určitě. To je nemyslitelná, ale... Ještě je, jako... Ještě je čas. Čekaj, já se tam takhle. Takže mám pro tebe speciálně, to uvidíš, co jsem tě přijel za tričko. To je speciální tričko. Jo. To není normální tričko. Normální. Máš tady všechno. Máš tady džusy, mlíka, jogurty, sušenky. To máš plné. Ale teď máš něco. Jinak tě teda pozdravuje obrovský komorník. Jo. Komorník tě obrovský pozdravuje. Jo. Pavouk tě pozdravuje, když jsme s ním mluvili. A likvidátor. Sal z basy. Pozdravuji tě. Jo. Kdyby se zpěřil, klidně můžeš sepsat nějaký dopis a to pak hodíme do toho, do války. Klidně. Tak, ale teď sleduj. Toto je motivační tričko, které jsem, to se nedá koupit. To jsem dostal, budu rád, na mistrovství republiky atletické fitness a hlavně co je na zádech. Čekej. Přeškrtnu to nemožné, takže všechno je možné. Dobrý. Vidíš to, toto je tričko, které jsem opravdu vyhrál, byl jsem teda druhý. Byl takový disciplín, schyby. Ne, toto se nedá koupit a je teď tvoje. A doufám, že mě budeš běhat a... Tvíči. Dá ti sílu. Prostě to mi dá energie. Můžete. To mi dá energie, pozitivní, já to věřím, kámo. Zase jsem si dneska na australský věc, no to není vidět. Australský klobouk, já věřím na pozitivní energii. Okay. Věříš to? A toto měl teda oficiálně Heiserdorf. Heiserdorf, z pobřežní hlídky. Dobrá kombinace. Ty jo. Nějaký máš prostě všechno, jo, takže... Máš nějakou dnešku aktuálně? Chceš si něco tady dát aktuálně? Ne. Máš tam mlíka, jogurty, všechno, jo? Co to je dám tady? Vy se mě dělali... Ne. Včera... U... Jak ti strkají hadici do žaludku. Gastronomii. Teď mi volal prvá kamarád. I do zadní, i do zadu? To, ne, to je pedelí, ne. Jenom, a co, jaký to je? Všichni jo. Ale já jsem to nikdy nechtěl. A podluhý teď. Takže dělá nějaký náhubek, jakoby, nebo takový, abys to neskousil? No, už jedu. A dávíš se u toho, jo? Ale jako nemůžeš nic vymlít, no. Že máš plnou pustu tý hadice, že jo? Yeah. Jak dlouho trvá ten proces? Já nevím, 3-4 minuty. Ale jako nic moc teda, jo? Má za něco. Teď mi volá Pepa, abych šel na to, že můžeš mít rakovinu střed, je to rizikový snad od 40 už let, od 50, jakoby na preventivní vyšetření. A nic se do toho nechce. No, to já nevím. Zdravíme tě, Pepo. No taky dělali to ještě. A něco zjistili? No, zjistili, no. Že to mám nějaký žmolky. No. A doufám, že tady, že se to nevyvine nějak, to, ty žmolky. Jo. Něco jako něco na nádor nebo něco. Jako rakovina hornýho, něco? No, něco takového. To bude věřit, že ne? To
jsou věci, ty vole. Ale ty nohy s tím jako nemají nic společného. No to ne. Takže to je jako vyšetřovat kompletně. Protože viděli krev ve stolici, že jo? No, tak už to bylo jasný. A to jsou ty hemoroidy asi, ne? To jsem mazal, no taky no. To už jsem mazal, no. No a to mám jít zítra na ty. Na maraton. Jaký? Na pardubický maraton. Jo, máš jít? Samozřejmě. A pustí tě? No nevím, jak to mám udělat, tam budou zastřelit jeho africký vleběrci. Jo, takže by tě... Vždycky vyhrávají první místa, že jo? Takže ty tam nebudeš, tak jenom já, no, já jsem přemýšlel, že si půjčím tady ten bozajík, kolečkovej. No. A dám tam jako nějaký turbo palivo dozadu. Opravdu ne. Já si myslím, že když máš takové nápady, takže už to jde dopředu a už pozitivně myslíš a děláš si fóry. No. Hlavně to asi, že tě na kolice postavili. No. To bylo asi nejvíc, ne? Udělal to kej už nějaký jako sám? To ne. A postavil se a nespat? Ne. To je prvotní takový ten už. No. Já můžu zavolat komorníkovi, protože komorník je dneska na kardiologii, včera jsme volali. Co mu je? Nějaký problém má se srdcem. Ježiš. To je každý marot. To jsme před chvilkou na zastávce viděli to. Panky ho zkuře ten. Teďko. Co jsi dneska měl třeba dobrého kýbu? Ježišmarja. Obídek. Já vždycky mají zapopanou. Jo? Ale já mu zkusím zavolat, jestli už má půjčit. Jo, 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 koprovku. Fíjma, moje oblíbené jídlo. Co? Moje oblíbené jídlo. Jo, takže on asi je to, teď to vypadlo, ukončen, takže on asi dva vyplý. Má ještě dneska nějaké vyšetření, víš, komorník. A dobrá, pokorovka dobrá. No. Já jsem to nejde už já nevím kolik let. Třeba, jste se hodná srdce to nejde. No, my se jim nudím, ale ne. Koukám, čipsy jedeš, víš? Čipsy. Máš ještě další čipsy od Bonči, nějaký čokoládky a co stěl. Nějaký přečipsovaný. Už jsi přečipsovaný? No, vždycky, že jo. Přesolený, jsi přesolený. Jo, takže tady dobře, to aspoň, že tak, no. Stačí, že se tak aspoň na chvilku, víš to? Neděl jsem zás, pokud tě nepustí. Asi ještě nevíš. No, on již zítra jde za mnou znovu a bude za mnou chodit každý den. Zítra zase donese ten den. Dneska jsme jenom zvedali nohy na to. To bude všechno postupně. To je dobrý, to nespadneš, rozumíš? Pomalinku všechno. Se vlastně držíš rukama. Ale jsem rád, že jsem na to i vylez, jako. Hodně, prostě, vstávám obouma. Jde to dopředu? Obouma, prostě, už to jenom jednou obouma. No tak to lepší. Teď ti vstanu jako pět. Jo? No. Že bys nám to předvedl, jo? To jsem ani nechtěl pokoušet. Takže legendárně. Jak to bylo? Malý kluček pro člověka velký krok pro lidstvo. Potlesk, Pedro, potlesk. Jsem nadšenej. To ti musel nejít zakopnout, ne? Že jsi konečně postavil. Takže ti dalo tu největší motivaci asi, ne? Ty vole. Tepecka, tepecka. Oblíkneš ještě triko? Tak, kdyby si vyhrál triko, tak už můžeš jít hnedka pryč. No. Na maraton. Na maraton. Jak ty s ním volal, ty myslel, že nepřijdeme? No, jako obával. Jako, obával se. Jako... Takže se na nás těšíš? Těšíš se na nás? No, víš, že jo. Na koho? Na mě navíc tam na Monču. Na Vigo. Na Mlíko. Jo, máš tady, máš tady. A zase mít plno tučné. Může být pane doktore plno tučné na Vigo. Keď se dáš, jo. Jo? Samozřejmě. Tak, a Pedro, až tě pustí, kam půjdeme první? Kam půjdeme? Půjdeme to jako oslavit? Jo, no, mínem, ne? Já nevím, čím třeba? Džusem. Fakt? Myslíš si, že ubereš to pití? Nebudu to chlastat. Nebudeš chlastat. Ne, to nemě stačilo. No tím pádem, ale je ta věda, myslíš na luci. Proč? Protože tady je psychopat a můžeš pomoct. Vždycky jsem ti říkal, že ti pomůžu. I tíkovi, že ovšem. Jestli nebudeš pít, tak tady je psychopat, tady je Monča, která ti nepije. Monča už přes tři ty nepije. Ani kapku.
tři týdny ještě není, zase takový je, rekord. Já nechci už, Petro. No já taky říkám, víš, že to ještě není takový rekord. Ale rozhodla se sama, nikdo nenutil, víš, nikdo. Samozřejmě z důvodu, že jí bylo hrozně špatně, z toho důvodu. No tak, to jsou stáčky, to je hrozný. Pokud budeš jí pomoct, tady je psychopat. Můžeme se vymyslet. 42 roku, kámo. Jo. Takže teď vidíš, že to byla všechno ta píčovina. Chlast, nejídlo, nejídlo, spíš vůbec jídlo. A všechno dohromady. Vidíš, to je zpětně takhle? To už jo. Vidíš to? Měl by to, že to dopadne takhle, vole. Vždycky něco musí přijít. To není možné, aby si třeba 20 let pil, málo jet. Musí něco přijít, to mi neříkají, jo? Musí. A je to tady. Je to opět prst, a to je hodně vysoko postavený prst. Dělej něco, Pedro, nebo pojď do futálu. No dělám. No zatím vynikají s ní. Já to pracuju. Chválím tě obrovským způsobem. Já si myslím, že ty nohy už nejsou ani tak oteplý, jak sněl. Že to už začíná trošičku lepší být. No a myslím, a hejby, že postavíš se, že jo, to je prostě neuvěřitelný. Dneska jsi tady kolikátej den? Desátej. V neděli tě odvezli, desátý den už ty. Co tady děláš takhle celý den? Jím. Jíš? Těším se na každý jídlo. Fakt? Těšíš se? Jo. Čtyři jáky ještě. Ještě už pak to tečko bylo vůbec. Jsem rozežraný. Jo. Tak možná to i kompenzuješ, že nemáš ten chlas tak dále, tak možná to jídlo taky, víš? Na to ani ne. Ty jáky to dělají. Jo, jo. Dobrý spánek, dobrý jídlo. Já jsem teď měl dva dny obrovskou unavu, tyjo, ale mě v pondělí, já jsem taky neustál z postele. Dolehlo na mě, já se přiznám, já svoje tělo taky ničím. Já hrozně málo spím. A srdce nemá čas odpočívat. Je možné, že jedno taky prostě nějaký infarktíček, je to možný. Víš co, půlnoční, trénuju, nespím, nějakým způsobem dieta, takže to tělo hrozně mu dávám taky sobě, hroznou. Já taky záhodnou. Hroznou sobě, tyjo. Já třeba v sobotu spím jeden den pořádně a to jsme třeba 12-14 hodin v kuse. Už tělo prostě řekne ne, psychopat nemusí si vyspat. Co bys tě přijít v neděli? Já vlastně znám, pane. Zase ti zavolám. A ty, co si myslíš, na co budeš mít chuť, tak to přinesu. Dobře. Cokoliv. Pokud teda si neřekneš, že chceš zlatou cihlu. Hmm. Nebo Ferrari. Jo. Parkovišky samé. Ferrari? No nikdo tohle, já si takhle zapůjdu, víš. Chceš to někam dát tohle to všechno? No. Tam k tomu? Postavit vedle ještě? Dobrý, jo. Takhle jo. Jo, to je. Máš něco buď třeba nějakou speciální? Sušenku, čokoládku? Co? Chceš něco teď? Sušenku, čokoládku? No. Pak si to prohrabej. No. Máš to mě hormonči? Máš to mě hormonči? Jako? Půjdem? Čus, bus, autobus, kámo, mám obrovskou za tebe radost. Nemáš zač, vůbec nemáš zač. V neděli jsme tady jako na koni, ještě ti budu volat, jo? Chceš říct něco ještě lidem? Fandí ti, drží ti pěsti. Držte se lidičky. Jako si držím já. Tak. No a klasický, čus, bus. Čus, bus, autobus. Zajtra jdu na maraton, držte mi palce, ať porazím ty Jihoafričany. Yes! Je bingo z Dallas. Opouštíme Pedra, já teda můžu říct ti, že měl radost, ale pak byl ke konci takový trošičku, jako nevím, jsi unavený. Ano, mně připadá, že už asi odsud chce jít. Tak, přesně, to je to slovo. Za chvíli Dallas. Každopádně uvidíme, zda opravdu Pedro až ho pustí, protože samozřejmě jsi tam, tak máš jiný myšlenky. A můžeme říct ti to samý jak dědeček Hříbeček, potom když mu otrne, víš jak, tak potom třeba. Ale zatím vypadá přesvědčivě, že opravdu nebude pít. Jak jsem řekl, pokud nebude pít, jsem ochoten mu pomoct z ulice. 42 roku, to je prostě... Nic, jdeme do uživčičky, no a za chvíli se dozvíte, kam půjde Monča.
Das. Opouštíme nemocnici. Pepos je na 3 míru, takže Monča za ním půjde. A na 3 míru dáte jo. No, třeba tam nebudu. A nebo třeba můžete pak jít pěšky tam do toho parku takhle za den. Přes ten most, přes Labe, to je jakoby chviličku. Bude do večera jsem byla. Jo. Takže Monča si půjde někam projít. Trošku si taky udělá takzvaný, jak to říká ta Eddie? Pochodovou. Pochodovou. Není tady Eddie? Neválí se na lavičce? Ne. Ne, ne. Ale je tady každý den z večera, každý den tady je. Nejenom teda samozřejmě ona, ale i další herci a zvláštní to živlové. Za chvíli se rozloučíme s Mončou, krásnou pusinkou. Tak můžeme říct, že Pardubice jsou ale full verze uspáno, úplně ze všech stran, absolutně ze všech stran. Tady vidíte vlastně z Afy a ty křižovatky. Teď jsme stáli zhruba 20 minut, téměř jsme se nehnuli, moje užovčička začíná trošku vařit ti, to znamená, že tě vyhodím tady. Pozdraví Pepose. Za mě můžu říct, že vynikající zprávy, že Pedro se postavil, to je to asi nejvíc. Jdeš k Robovi? No. Tak počkej, já tě nechám, jo, to nás taky nemůžu projet. Je to teda full verze ucpáno, ale úplně full verze. Taky jsem učil tady, no. Jo. Tak pa. Zítra teda dáme si plavandos a navštívíme Kašpárka. Kašpárka, jo. Jo, Kašpárka. Jo. Máš všechno? Jo. Pa. Díky, čau. Tak po sebe bohužel prostě Pardubice jsou dneska absolut, ale absolut ucpáno. A díky, Verčo. Já můžu říct, to vypadá jako houba, že jak se postavil Pedro, tak jsem měl ráz po zádech. Nicméně zítra uvidíte opět nařáchlý videosák, který bude velice nařáchlý. A pokud ho chcete vidět, tak si puste uno, duo, tre, další dílos. Jdu přes Rostice a můžu říct, že jsem si moc nepomohl, a nicméně psal ještě komorník. Zdár Aleši. Zatím je tu nějaké zlepšení, no moc velký zázrak to není. Ono to prej nějaký čas trvá, musím dál dodržovat léčbu, prášky, šetřící režim, přestal jsem kouřit a absolutně nepiju. Tak až tady píše nějaký joyky ve finále, pozdravuj ode mě 100 pro Pedrose, lásku Monču, čus, bus, jebej. Takže komorníku držím palce, protože zdraví, už to říkám, po 100 milionty je opravdu nejvíc. Já mám štěstí, že aspoň jsem si tady vzal tyčinku sebou. Teď nevím přesně, jak to souvisí se zdravím. Ale dobrá. Vlastně všichni víme, z jakého shopu. Co je, jo? Nicméně doufám, že se dneska dostanu at home. Musím ještě posekat ti a zkoušet nalákávat ti malinkatého Majušku do baráčku. Pokud ho najdu. Ty jo, oni hezky. No to je. A máme tady bonus na závěr. Před chvílí jsem dělal streamos. Samozřejmě, že mám data, ale následně jsem ty kecáš takový kraviny, kámo. Už jsem unaven. Zaplať pámu, že jsem doma, vole. Dělal jsem streamos, abych vám sdělil, že Pardubice byly totálu ucpaný ze všech stran. No a cca 10 až 12 km klasičan cestou. Vlado. Teď je Vlado. Mně trvalo, byl jsem v 3:30, kolik je? Fy vole, hodinu.
hodinu. Zaplať pámu, že jsem to nějakým způsobem, vole, doprokličkoval, ale jsem unaven, píposové. Chcete vidět Máju, kterého samozřejmě neuvidíte, ale můžu říct, že jsem velice nevrlý, když musíš čekat v nějaký frontos a nemůžeš to mít žádným způsobem, vole, lost, úni. Kos. Maximálně, že unikneš, vole, do svých, vole, kalotos. Normálně mě toto mě, vole, zničilo. Užovčičko moje zlatá. Já jsem si ještě hrál fotbal, víš, abych trošičku dal pauzu, protože mě začínala i malinko vaříky. Že pokud popojíždíš, vole, po centimetru, co teď?